po samém kopci. Už jak bylo v roce 1990. Proto bylo potřeba s tím rychle něco provést. Jeden mnich se tedy rozhodl a tyto kostičky tady poprvé srovnal do prvních šesti pyramid. Prvních šesti pyramid, na které byly pyramidy čtyři. Pan Rind zbytek kostí, asi 40 metrů krychlový, zpět uložil pěkně do země. Kosti, které to svůj pozemský život. Na pyramidami jsou dřevěné koruny. Představují nám opět zkříšení a živověční, a to je právě zemtý máli, takže jsou své kosti a podobně, to se na to provádete a vlastně to se na to kamaráde opět celý, že? Pokročíme, jo? Pan Prigéř vám tedy ukáže, jak se razily mince. Tak
Takže já bych první rád hovořil o té lavici. To je takzvaná pregerská lavice. Už tady je asi jasné, proč se tak jmenuje. Ta lavice byla v Pregauzu a takhle velké místnosti bylo asi 17. Ten preger měl pomůcky, měl tři základní. Tady tu dolní část matrici, horní část patrici a kladivo. Kladivo vážilo jednu dobu až 5 kg. To slovo matrice je odvozené od latinského slova mater, to znamená matka, pater, patrice, pater, znamená tedy otec. A tedy na obou dvou těch stranách matrice, to, co má být vyobrazeno na té mince, a tedy co se vzalo? Prostě vzalo se kolečko, dopoužilo se na patrici, vzala se tedy na matrici, vzala se patrice, kladivo, na jednu ránu, tedy byla zotovena ta mince, bez nahřívání, bez ničeho. Potřeboval pomocníka, který mu to tam držel, dával mu tam ty flíšky. A říká si, že to byly vězně, ale místní věznice, kteří se tak mohli odpíkat trest. A ty znaky takhle byly na té každé, ta šmita měla ten stůl. Kdy tady byl v Kutné hoře a přímo v tady té místnosti podepsán dekret uhorský. Další událost, tak to je královská volba, která se tady udála 21. května 1471, kdy byl tedy zvolen na český trůn, tedy 15-letý Vladislav Jagellonský. My jsme to brali v dějepise a je to poměrně komplikované, jestli chcete, tak mohu, ale mám tendence se v tom zamotat. Ale tak je to tak na 10 minut, tak... No, takže ten dekret kultorský, to asi všichni víte, že tedy byly ruský, který můžeme jít, a který byly ruský, který můžeme jít vlastně na prostě univerzitě.
těžebního stroje, takzvaného trajvu nebo také žentouru. Tenhle ten trajv, který vy vidíte, ten pochází ze 16. století. Je rekonstruovaný, ale většina ta střední části je opravdu dochovalá ze 16. století. Ten stroj nepracoval v Kutné hoře, ale v Jáchymovském dole Josef. Tady na Kutnohorsku takovýhle trajvů pracovalo velké množství, ale bohužel teda díky požáru města, které byly časté, se ani jeden nedochoval. Tenhle ten trajv byl našemu muzeu darován v roce 1950. No a jak fungoval? Je to vlastně stroj, který fungoval na koňský pohon. K každému z těch ramen byl připřažen jeden pár koní, takže celkem 12 koní chodilo v tomhle tom prostoru dokola a otáčelo celou tou konstrukcí. Ta konstrukce je stále ještě plně funkční, je otočná, ale prosím vás, nikdo tím netočte. Nahoře na tom bubnu, který má na průměr 6 metrů, tak byla navinutá dvě lana. Byla navinutá proti sobě, protisměrně a potom přes skladky vedla otvorem ve střeše do těžební věže, ta stála hned vedle trajvu a tou těžební věží se pak spouštěla dolů do šachty. No a vždycky, když se koně dali do pohybu, tak jedno lano se odvíjelo dolů s prázdným okovem nebo měchem a to druhé lano se vytahovalo nahoru s naloženou hudou a ten stroj byl schopný vytáhnout z loubky až 200 metrů náklad o váze jedné tuny.